tomu, já si budu žít v klíště, ale... Ne, a ten kámen, že jako to, že to rozdíl, to je... Ne, ten jsou jedné těží. No paráda. Au! Co opravdu jenom jaký větší pustí nebo co? Hledáme železnou růdu. No, máte ní, pane. Je to železná vůda. Hledáme marmeládu. Místo marmelády železnou růdu. Jdi po nohách. Ano, tady musela být zlat. No, jo! Starý má bílo. Tohle bylo jejich zlato? No, skoro ano. To je železná ruda. Našla jsem pazourek. Ale fakt. Jaká tara, prosím, že si chytrá. Je tam poklad? Ano. Nejmenší pětiletý žičko. To je jako vojáci, je to rybníčka.